Dobrý den, já vás vítám na tiskové konferenci po druhém utkání osmifinále playoff druhé ligy mezi Kolínem a Vrchlabím. A poprosila bych trenéra hostujícího týmu, pana Petra Hlaváčka, jestli by ohodnotil zápas. Dobrý večer, Hlaváče, ne Hlaváčka. Pardon. My jsme do zápasu nevstoupili dobře. Soupeř nás první 10 minut přehrával, to jsme vůbec nezachytili. Naštěstí jsme to ustáli. Ten zápas byl takový něco podobného jako u nás. My jsme vedli, soupeř se tlačil a vždycky měli jsme štěstí, že vždycky po vyrovnávací bronce jsme hned dali následně vedoucí gól. A po dvou třetinách to bylo 2-1. A zase jsme nezvládli absolutně třetí třetinu, prvních 10 minut, tam jsme měli obrovský štěstí. Naštěstí ten gól, co přišel, ten vyrovnávací, tak jsme se navázali gólem na 3-2. A tak nějak zeště jsem se to uhrál. Jo. Ten zápas už byl víc emotivnější než ten první. A doufám, že všichni ty hráči, co tam odcházeli z toho, nějakým stavem, že budou v pořádku a že se nikomu nic nestalo. A série se vrací k nám a je to vyrovnaný 1-1. Uvidíme, jak to bude dál pokračovat. Zeptala bych se, co byl podle vás zlomový okamžik zápasu? No, zlomový okamžik zápasu byl, že nás podržel golman, nedostali jsme z těch soupeřových šancí, kdy tam měli dvakrát, třikrát do prázdné brány, tak jsme nedostali ty góly a celý zápas jsme se udrželi ve vedení. Jo? Dostat se do nějakého nepříznivého stavu, asi bychom tady horko těžko otáčeli. Děkuju. Poprosím domácího trenéra, pana Jiřího Sajdla, jestli by zhodnotil utkání. No, tak já si řeknu něco podobného. Nástup do zápasu jsem měl dobrý. Tam jsme udělali chyby v tom, že jsme prostě se dostali do šancí, ty jsme neproměnili. Potom jsme udělali další chybu při oslabení. Dostali jsme na gól na 1-0. Ale celkově myslím, že i v celém tom zápase jsme malinko měli navrch. Do těch šancí jsme se myslím dostávali víc než soupeř, jinak jako absolutně zase vyrovnaný utkání. A podle mě ty zlomové momenty byly v tom, že jsme z začátku nedali toho gola, ty šance jsme tam měli a vlastně i během celého utkání ty neproměnné šance a potom byl strašně důležitý okamžik toho, že jsme dali na 1-1 a hned jsme dostali, za malou chvíli jsme dostali na 2-1, to nás teda potom srazilo celkem dost. I když jsme potom dali třeba i gola na 2-2, který nám nebyl uznaný, prý byl rukou, kluci mě tvrdili a já jsem to viděl z toho, že byl od prsou. Ale prostě takhle to je, rozhodčí to takhle odpískali, nemůžeme se na to vymlouvat. Prostě už se to vrátit nedá, to je jedna věc. A druhá věc je, jak tady kolega říkal, že doufá, že budou všichni v pořádku, to my zase říct nemůžeme, že ten faul, který tam byl na Lukáše Havelku, ten si myslím, že byl od toho hráče likvidační, protože byl odehraný puk, nemusel ho vůbec dohrávat, hlavně nemusel na ně skákat a byl to jasný úder do hlavy. Je to škoda, měli by ty hráči k sobě mít větší nějakou úctu, více, nějak šetřit a tohle. Kdyby to bylo v nějakém jiném souboji a tohle to bylo úplně zbytečný, si myslím. No. Takže my máme o jednoho beka míň, první věc, co jsem slyšel v roce, že to nějaký hodně těžký otřes mozku, a vypadá to asi na konec sezóny. No, kromě něj nedohrál zápas taky Tomáš Pipek. Co se stalo jemu? No, tak tam někde v souboji něco s ramenem, ale tam by to nemělo být nějaký takový. Ještě se zeptám obou pánů trenérů, co čekají od třetího duelu série. Poprosím pana hostujícího trenéra. Tak já si myslím, že ty zápasy budou asi probíhat v podobném duchu. Hraje se na playoff, se hraje, si myslím, až moc otevřený hokej, ale my takhle hrajeme celou sezónu a soupeř asi taky ozdobou jsou dva golmani, který to, takže já si myslím, že zase to bude o tom, kdo se dostane do vedení, dostane nějakou pohodu a bude to o proměňování šancí. Jo. Myslím, že v prvním zápase jsme měli víc šancí než soupeř, přesto jsme prohráli, dneska to bylo úplně obráceně, vyhráli jsme tady, takže čekám, že to bude úplně podobný. Pane trenére domácí? Já se No, asi něco podobného, jako, jak jsem řekl na začátku před tou sérií, bude to vyrovnaný, bude to o malých chybách,
Jo, a to bude rozhodovat, jako to třeba dneska rozhodlo. Takže jako určitě nikdo není z nás favorita a bude vždycky na té momentální formě těch hráčů v tom zápase, v tom střídání, v těch třetinách, prostě jak to zvládnou, už vlastně i psychicky, nejenom fyzicky, a to rozhodovat. A jenom si přeju dát do těch dalších zápasů, aby ty hráči byli trošku víc ohleduplní k sobě a nefoulovali takhle zbytečný problém. Děkuji vám za rozhovor.